Proč naše psychiatrie nebo psychologie neumí vylečit bipolární poruchu? Proč náboženství neustále demonizuje duševní nemoci? Proč se manickým epizodám nepřisuzuje žádný význam, když se nám zdají tak smysluplné? Odpověď na tyto a mnoho dalších otázek je docela jednoduchá. Stále se vyvíjíme. O evoluci se toho namluvilo už dost. Zvláště v době, kdy jsme vstupovali do moderní doby a Charles Darwin přišel se svým přirozeným výběrem. Každopádně se tenkrát zdálo, že se vědecký pokrok a evoluce nikdy nezastaví a povedou nás ke světlým zítřkům a nádherné budoucnosti plné úžasných věcí. Podle mého názoru se ale lidé v 80. letech začali ptát, co vlastně děláme na téhle planetě. Takhle jsme si ten vývoj představovali. Od rána do večera v práci, vystresovaní jako nikdy, trčíme v dopravní zácpě, zamořujeme životní prostředí, ničíme divné veškerý život na téhle planetě. A já určitě nejsem jediný, kdo to vidí a říká si, tak tohle, že má být evoluce, někde se musela stát chyba. Možná jsme v nějakém historickém okamžiku zvolili špatnou cestu. Možná jsme se měli držet zemědělské před industriální společnosti, nebo jsme měli zůstat u kmenové společnosti a žít v souladu s přírodou, i když bychom se nenaučili ani číst. Docela se mi proto ulevilo, když jsem narazil na práci Kena Wilbera, která začíná knihou Stručná historie všeho. Wilber v ní jasně popisuje, jak se lidstvo vyvíjí, a také to, že vědecká materialistická společnost, která ovládá náš dnešní svět, je ve zřejmém úpadku. Objevují se ale otevřenější, láskyplnější a duchovnější úrovně vědomí. A to je něco, co by nám mohlo pomoci pochopit, proč v posledních 15 letech vidíme takový nárůst bipolárních poruch a také proč poprvé od té doby, co jsme opustili rajskou zahradu kmenového společenství, můžeme léčit bipolární poruchu bez psychiatrické intervence, jen s pomocí přátel a v domácím prostředí. Podívejme se tedy blíže na zmíněné duchovní úrovně vědomí. Podobně jako Ken Wilber, přitom vyjdeme z práce sociologa C.W. Gravese, který zasvětil svůj život za ověřování existence těchto rozdílných úrovní vědomí na naší planetě. Svoji teorii nazval spirální dynamika. Dr. Graves rozeznává celkem 7 různých úrovní vědomí, které se stále vyskytují na této planetě, kde lidé žijí, myslí a jednají podle 7 zcela odlišných stanovisek. Dr. Graves zároveň předpokládá, že v budoucnosti se objeví ještě další úrovně vědomí. Jak uvidíte, až si je popíšeme, tyto úrovně vědomí se podobají tak trochu známým ruským matrioškám. Na začátku lidské existence jsme měli velice omezené vědomí, sebe sama, a v určitém okamžiku svého vývoje jsme se museli dostat z jedné skořápky nebo ulity téhle matriošky, abychom dosáhli hlubší, smysluplnější životní zkušenosti. Někteří lidé budou mít asi potíž s touhle představou hierarchie, ale je třeba pochopit, že bez této hierarchie by růst nebyl možný. Vemte si svůj vlastní život. Jste dnes ta samá osoba, jako když vám bylo 10 nebo když vám bylo 5 let? Těžko, protože vaše vědomí se od té doby stále vyvíjelo. Tomu určitě všichni rozumíme. Když si ale vezmeme 2 dospělé a řekneme, tak tenhle dospělý je vědomější než ten druhý, tady už asi narazíme. Zkuste použít jako příklad třeba náš vzdělávací systém, kde začínáme na základním stupni, pak přejdeme na střední školu, pak na univerzitu a pak si uděláme doktorát. Doktorát má v tomto systému větší hodnotu než základní vzdělání. Takže v případě vzdělávání to určitě chápeme. Ale představa, že máme omezenou úroveň vědomí, které potřebuje růst a poroste, tak tahle představa už každému tak úplně nesedí. Ani mně není úplně příjemná. Navíc rozvíjet vlastní vědomí není tak snadné, jako otevřít se učebnici. Někdy je třeba nechat staré zvyky odumřít a rozbít svoji skořápku, nebo jak to nazveme, krabici. Takže si teď stručně představíme všech 7 úrovní vědomí zahrnutých do spirální dynamiky. První úroveň, archaická. Před 50 000 lety nebylo na světě dvakrát bezpečno a tihle lidé bojovali den za dnem o holé přežití. A díky čemu přežili? Využívali svoje instinkty. A přemýšlení moc času nezbývalo. Hlavní bylo sehnat nějaké jídlo, vodu, zahřát se, mít sex, bezpečí, najít si ukryt, tečka. Takový jeskyní člověk k životu asi víc nepotřeboval. Druhá úroveň kmenová.
Čím nás překvapí kmenová úroveň vědomí? Před nějakými 10 000 lety, kdy bylo kmenové vědomí nejrozšířenější, přistupovali lidé ke světu prostřednictvím magie. Někdy to byly čáry, jindy máry, většinou čáry máry a vždycky fuk. Magie se používala ke komunikaci s duchy, s duchovním světem, do kterého patřilo vše. V té době šlo především o to naplnit si a uspokojit duchy, aby byl kmen v bezpečí. V kmenovém společenství je tedy třeba uspokojit jak přírodní duchy, tak nároky předků, náčelníků, stařešiny i celého kmene. Vše s patřičným respektem a úctou, včetně kolektivní účasti na posvátných rituálech a na kmenových rituálech přechodu. Třetí úroveň – feudální. Vymanění z kmenového společenství je prvním krokem k individualizaci. Teď jde především o to, jak dostat to, co chci, což není jenom tak, protože tam venku platí právo silnějšího. Takže je třeba získat si respekt, a jako jsme zaměřeni hlavně na uspokojování svých tužeb, na úrovni číslo 3 si umíme užívat. Dokud nás z toho čtyřka nevyvede. Tradiční úroveň vědomí nás totiž upozorní na naše omily. Ukáže se, že svět nevznikl jen tak pro nic za nic. A jde o tom, abychom ve svém životě dbali hlavně na morální pravidla. Jde přece o to, co s námi bude po smrti. Půjdeme do pekla, nebo se dostaneme do nebe. Na tradiční úrovni vědomí, tak lidé začínají ovládat svoji impulzivnost, řídí se morálním kodexem svého náboženství a věří, že po smrti přijde zasloužená odměna. Rodí se také koncept viny, protože člověk je hříšný a hříšným zůstane. Za hříchy je třeba ho trestat, protože, jak víme, utužuje se tím charakter a jinak to ani nejde. Naše náboženský charakter pěstuje, morálku střeží a k uvěření předkládá věci, které se každopádně nedají vědecky zdůvodnit. Na páté úrovni, takzvané moderní, se novým náboženstvím stává věda. V tomto novém světě jde o dosažení úspěchu, nejen v našich vlastních očích, ale zvláště v očích těch druhých. Jde o to vyhrát a pravidla dodržovat jen tehdy, když se fakt nevyplatí podvádět. Jak jedinec, tak společnost prosperuje s přispěním technologického pokroku, volného trhu a vrozené soutěživosti. Na rozdíl od předchozích úrovní, změna je přirozenou součástí života. Nepřetržitá inovace má za cíl vytvářet dobrý život bez ohledu na potřeby planety. A jelikož mnoho z nás posadila moderní doba k internetové dálnici, co nikam nevede, přichází úroveň číslo 6, postmoderní. V tomto bodě poprvé a zčista jasná můžeme pohlížet na svět jako bez mnoha stran. Až dosud se v každé úrovni vědomí nabízela jen jediná správná odpověď. V postmoderní úrovni ale vnímáme svět pluralisticky, není jen jedna pravda a jedna morálka, není jen černá a bílá. Kde je pravda? Podstatné je tu vytvářet harmonii skrze porozumění. Poprvé začínáme skutečně naslouchat jeden druhému. A poprvé od chvíli, kdy nám věda sdělila, že žádný Bůh neexistuje, se začínáme otevírat nové duchovnosti a znovu se začínáme ptát po skutečném smyslu života. Dříve tak důležité materiální aspekty života, peníze, kariéra a moc pro nás ztrácejí význam. Jsme tu jen proto, abychom nějak přežili? Začínají nás přitahovat jiné kultury, jiné cesty vedoucí k cíli. A může se stát, že naším hlavním cílem se stane záchrana téhle planety. Na této úrovni vědomí už víme, že na světě existuje vícero pravd a jen jediný problém, že jedna pravda potírá druhou. Tak se pořád s něčím bojuje. Bojuje se s lidskou omezeností a hloupostí, což v praxi znamená bojovat zhruba s 80% světové populace. Většina z nás totiž uznává jen svoji realitu a žádnou jinou. Pravdu mám já, vidíte, do háje. I proto je 7. úroveň vědomí tak zajímavá, protože poprvé v historii roste počet lidí, kteří se nepřou s ostatními jen proto, že mají jinou úroveň vědomí. Částečně proto, že uznávají všechny úrovně jako hodnotné a přínosné. Více úhlů pohledu, morálka, úspěch, egoistické pohnutky, přežití i bezpečnost, to vše má svoji hodnotu a svůj smysl, své oprávnění na příslušném stupni. Na 7. úrovni vědomí přestávají být lidé manipulující a nesnaží se už udělat z druhých něco, co nejsou. Nechtějí je předělávat, ale když přijde jejich čas, pomáhají jim překonat jejich omezení. A o to jde. Lidé v této úrovni vědomí už se tolik nesnaží něčeho dosáhnout. Nesnaží se být něčím lepším, než tím, čím jsou. Nemají potřebu budovat impérium. Chápou, že radost a životní úspěch přijde, když zaměříme veškerou svoji pozornost a energii tam, kde člověk právě je. Přesně jak píše Eckhart Tolle v knize Moc přítomného okamžiku. Proto říkám této úrovni vědomí přítomného okamžiku. Svět je tu vnímán jako složený ze všech úrovní vědomí, kde všechno má svoje místo a kde stačí jenom být. Konkrétně řečeno, toto bytí, pouhé bytí, znamená vkládat spoustu vášně a nadšení do toho, co právě děláte. Aniž byste se ze všech sil snažili být něčím, čím nejste. Takový člověk má pak pružnější přístup k životu a nežene se za něčím, co by mu pomohlo získat něco jiného. Život je tak mnohem spontánnější, protože máme méně nám záleží na tom, zda děláme věci správně,
a hledáme prostě způsob, který bude fungovat nejlépe. Život nám tak přináší méně starostí a my jsme hravější a tvořivější a do procesu tvorby dokážeme zapojit vše, co zrovna přichází, aniž by nás předem svazovali obavy z neúspěchu. Tak to by bylo. Probrali jsme všech 7 úrovní vědomí a v dalším videu téhle série si ukážeme, jak se v různých úrovních vědomí vykládá duševní nemoc, především bipolární porucha, a proč lidé na vyšších úrovních vědomí mají lepší předpoklady pomáhat lidem s bipolární poruchou tak, aby se mohli uzdravit.